Dnes jsme se s naší kamerou vydali do Brdu. A máme digitální dietu, proto všichni držíme v ruce mobilní telefon. Vlastně nektožko, už mám energii. A dnes jsme se s naší kamerou vydali na stavidlo, kde máme sváču. Sváča moc dobrá. Aha. A je moc velké, aby... Aha. To se tu taky moc líbí, děkujeme. Brdy jsou pěkný a my můžeme v nich brdět. A dnes jsme se s naší kamerou vydali na houby. Tady. Tady. Vybáj. Tam je ještě pro. Tak já jdu tam. Tady, koukej, tam jdu. Tak, našli jsme zónu, kde jsou houby. Takzvaná houbozóna. Moni, hledej. Tak a tohle je Markétka a ona má hroznou radost hub. Ukaž houby pro Asiaty. A to je pro tuto chvíli všechno. Naschledanou.